Poznejte jednu z osobností prvorepublikové astronomie a meteorologie u nás. Osobnost, která se zasadila i o mnohé úspěchy v letectví anebo v politice. A sice Milana Rastislava Štefánika. Mně připadá, že byl skoro mimozemšťan. O jeho životě se bude vyprávět s moderátorem Jindřichem Suchánkem doktor Jiří Grigár. A pak byl Štefánik a ten měl 80 haléřů. Z toho jsem usoudil, že Štefánik je nejdůležitější. V premiéře v sobotu, krátce před 8:30, na televizi Noé.